Vážené dámy, vážení pánové, dovolte mi, abychom vás opět s kolegyní Julií Jančárkovou přivítali na další přednášce z cyklu o ruském umění. My se nyní nacházíme uprostřed takové minisérie, která má název Žánrová malba druhé poloviny 19. století. V minulé přednášce v úvodní jsme započali tady toto téma. Julie mluvila Moskvě a o jednotlivých památkách, o pohledech, které znázorňovali jednotliví umělci. V druhé části přednášky potom mluvila o tvorbě Vasilia Perova. A my dneska budeme pokračovat. Já už se moc těším a předávám ti slovo. Děkuji, Veronika. Děkuji moc. Dobrý den, dobrý večer. Vážené dámy, vážení pánové, tak pokračujeme v tom našem tématu zase. A tady tak hezky jsme umístili plakátek tentokrát. Takže jsme pořád u osobnosti Vasilie Perova a prohlídneme dnes teda tu jeho tvorbu. A tohle to je to první dílo, které bych překládu do češtiny uvedla jako obraz s názvem U hrobu, protože tady vidíme znázorněný teda hrob. A je to z roku 1859. Dílo se nachází ve Státní Tretiakovské galerie. Takže je to období ještě studia Vasilie Perova, takže ještě studuje, ještě nedostudoval. Už je to ale takový nadějný žák. Už je v podstatě na vědomí u akademického vedení, a trošičku se připravuje jako i do budoucna jakoby na svoji uměleckou kariéru, kterou teda za chvíli započne tou služební neboli studijní cestou do Evropy. To až bude za chvíličku. Podíváme se teď na tento obraz a co tady na něm vidíme. Zase je to klasická ukázka, klasický případ žánrové malby, kde obraz nám jaksi vypovídá nějakou historii. To je taková jaksi ilustrace, mimochodem ten samotný autor s ním nebyl tak zcela spokojený, písní, lidové písně, ve který se v podstatě říkalo, vykládalo o smutku po zemřelém. A ten smutek v té písně se posuzoval jako například smutek matky, maminky, vidíme tady ženskou postavu, tady dole, podívejte se, ona v podstatě objímá tady ten hrob, je tady jako u toho kříže na zemi a ten její smutek, ta její tragédie je obrovská. Potom vidíme dále další postavu ženskou, to je sestra tady zemřelého. Ta je taky smutná, ale ten její smutek je o něco trošku menší, podívejte se. No a potom vidíme tady třetí postavu, tady vlevo. Tady ta postava sedí, má miminko, kojí miminko, takže je to sirotek, který zůstal tady po zemřelém otci. No a tady ta žena sice má taky smutek, ale podívejte se, trošičku nadzvedá tady svůj černý šatek a pokukuje tady doprava od sebe, kde v dálce uměle zobrazuje takovou postavu důstojníka. Takže v podstatě tady umělec se snaží naznačit tímto námětem, že ten smutek je tady u té vdovy je menší než smutek u sestry a u matky. Takže tak jako tři gradace, tři úrovni toho smutku a samozřejmě ten její smutek vdovy, ty manželky bývalé, tak ten jako rychle vyprchá. No v podstatě taková věc, jako klasická ukázka, klasický motiv pro tuto žánrovou malbu, ale ten samotný umělec s tím nebyl tak úplně spokojený, když jinde teda na akademii to dílo přijali na škole. Kdybychom se ale podívali ještě na samotné dílo, tak tady si můžeme říct o pár takových jakoby věcech, protože tyhle obrazy vždycky jsou výpravné. Mě hrozně vyprávějí o tradicích, o různých reáliích života té doby, takže je to pro nás taky takový svérazný dokument. Takže vidíme tady ten samotný hrob, podívejte se, je to taková úplně čerstvá záležitost, tady je hromada zemí, takže čerstvě zakopaný dovnitř. Tady na tom hrobě je kříž postavený dřevěný s takovou střížkou. Tady ta střížka, ona chrání tady ten samotný dřevěný kříž v obdobích deště, v obdobích sněhu v zimě. Tenhle kříž se tam na ty hroby dával jakoby dočasně,
na začátku zhruba asi na rok s tím, že než ta země se usadí a se to pak časem změní, takže potom bude vyměněné za nějaký jiný, možná třeba i kameny nebo jiný dřeviny. Takže kříž vždycky se takhle umístil do nohou, jak si zemřelýho, takže ta jeho rakev se nachází takhle vevnitř, tam v té zemi, hlavou tady sem, takhle doprava. No, tak to je jedna věc. Potom ten smutek obecný v tom obrazu a takovou jaksi myšlenku rychle ubíhajícího života. Umělec nám naznačuje i v tom okolí, v té krajině, podívejte se tady pečlivě, tam jsou v dálce takhle jako už úplně ty starší, v podstatě skoro zničené kříže jiných hrobek. A to znamená, že ty lidi kdysi zemřeli, pozůstali kdysi ty na hřbitově tyhle ty místa nějak ozdobovali, ošetřovali, potom teda zemřeli i oni, už pak nezbyl třeba v rodině nikdo, takže anebo se zapomnělo tady, ten motiv paměti tady je ústředním tématem tady toho díla, že jo. Takže tady nám naznačuje o tom umělec i to, že ten život žijeme, život je krátký a ta paměť v podstatě je krátká taky. No a je tady ještě kromě toho, co jsem řekla, tak v podstatě takový krásný výhled, takovou smutnou přírodu. A tady se Pero vzývuje i jako docela nadějný dobrý krajinář, i když on v podstatě krajinářem nebyl a nikdy se krajinomalbou samotnou nezabýval. Nicméně ty kousky krajinomalby, které v jeho dílech vidíme, tak ty jsou velice, velice kvalitní a ještě si o tom budeme tady hovořit. Takže tady jsme prohlídli dílo jeho velmi takového studijního ranního období. A jdeme na ten další obraz, který teda už je pro něj více příznačný, je taková jako klasická ukázka jeho tvorby. Jedna z jeho takových vizitek je to. Obraz má název Procesy, je to z roku 1861, to on zrovna dokončuje studium. Získává zlatou medaili, ne teda za tohle dílo, ne, za jiný obraz. No a v podstatě se chystá na svoji studijní cestu do Evropy, což bude v začátku Německo, pak se přestěhuje do Francie, pobude ve Francii. Ve Francii taky tvoří, navštěvuje dílny, muzea samozřejmě, potom ještě krátce zajede do Itálie. A pak zažádá akademii o urychlený návrat do Ruska a vrátí se zpět, protože už mu jaksi jakoby stačilo, i když tam ještě mohl zůstat. Takže my se nejdřív podíváme tady na ten obraz a potom trošku nahlídneme jakoby k těm kořenům jeho tvorby, malinko do minulosti a připomeneme si i něco z těch předchozích přednášek, když jsme o tom vyprávili o té první polovině 19. století nebo o období těch 40. let 19. století. Takže co tu vidíme? Obraz s názvem Procesy, takže zobrazená roční doba je takový to jako časné ráno. Je to zase vesnická krajina, vidíme tady vesnické nějaké stavení, tady strom vedle a tady v dálce vidíme taky takovou jaksi vesnici, chrám. Procesy lidí vychází tady z tohohle toho domu a je směrovaná dolů jako z té silnice, taková vesnická, špinavá, mokrá, zablacená. Takže takovou ústřední postavou, na kterou se podíváme hned, nebo jich je několik tady, tak je postava kněze, podívejte se. On je tady jaksi v rámu, v takovém rámu na tom samotném, na těch samotných schodech, ohraničených tady těmi sloupky. Takže on stojí, sotva tady stojí, hned poznáme v té postavě opilého člověka. Pak je tady další postava dalšího opilého člověka. Je to taky člověk, který je duchovní. On, podívejte se, spadnul, neudržel ani knihu, kterou držel v ruce. Je to nějaký modlitební kniha, takže tady ta mu taky spadla. Potom tady vidíme postavu ženy v popředí s ikonou. Pak zase další postavu, ještě jednu, postavu takového staršího muže, taky má ikonu. Tady bych vám ještě k tomu dodala, protože na tom obrázku, který je relativně malej, nevidíme úplně všechny detaily, takže tady ta ikona, kterou drží žena, je taková jako poněkud starší,
s takovým trošku jaksi zničeným obličejem tady v těchto částech, tím stářím a opotřebovaným. Jakoby. A tady ta ikona, kterou drží muž, tak ta je ikona spasitele a on ji drží otočeně, jakoby hlavou vzhůru. Takže tím naznačuje umělec také, že ty lidi nejsou tak zcela jako nejsou tak zcela jakoby bez vlivu alkoholu. Takže potom dál vidíme tři postavy mužské, jedna taková taky dost přiopila, zpívá a potom dvě další, které ale vypadají už poněkud jinak a vypadá to, že tyhle ty muže vůbec nejsou opilí a baví se mi ze sebou, vedou nějaký třeba intelektuální rozhovor. No a potom ubíhající cesta a odcházející se dolů postavy. Takže co tady je znázorněno? Tak procesy, to je nám jasno, že to je nějaká taková církevní záležitost a umělec zjevně tady tuto tu záležitost kritizuje. A tak si řekneme, co to vůbec je. Vypadá to jako procesy, klasické církevní procesy, které třeba vychází z chrámu, obchází chrám, pak se vrátí do chrámu, třeba během těch svátků církevních, jako například Velikonoce nebo Vánoční a tak dále. Takže tohle to však není úplně ono. Děj se odehrává pravděpodobně těsně po Velikonocích a je to takovýto proces, které nevycházelo z chrámu během bohoslužby, ale po Velikonocích celý ten týden obcházelo naopak nějakou třeba vesničku, nebo jestli je to v menším městě, obcházelo jednotlivé domy, v podstatě s cílem popřát tady místním obyvatelům, popřát lidem jakoby zdraví a samozřejmě taky od nich něco dostat, jak si vybrat. Takže to byl takový zvyk, který teda umělec v tomto díle konkrétně kritizuje, protože tenhle zvyk byl obtížným pro celou řádu obyvatelů, protože když takový proces si do domu přišlo, takže v tuto chvíli majitelé toho domu museli nějakým způsobem vyndat peníze, vyndat nějaké pohoštění a to se mnoha lidem, obzvlášť tím, kdo byl chudším, tak se to nelíbilo. Stávalo se, že ty lidi třeba i se někam schválně schovali nebo odešli, opustili svůj dům, aby to procesy nějak je minulo. To, že to je dům a že to není jako během bohoslužby, tak tohle to v podstatě vidíme tady v tom stavení. Jo. Tohle to není chrám, ale je to dům, obyčejný vesnický dům dřevěný. Takže tady oni vychází z toho domu. A proč to jsou všichni opilí? To jako tady on vůbec nepoukazuje na to, že každý v Rusku jenom se tam opil. To tak úplně není. Ale když to procesy právě z domu do dalšího domu přecházelo do dalšího domu a tak a obcházelo jeden dům po druhém, takže majitelé těch domů často jim nalili nějakou skleničku, většinou to byla vodka, protože tu měli v jednotlivých těch domech rozšířený takový nápoj, takže a oni, když z jednoho do druhého, do třetího, tak samozřejmě potom, když už jsou v pátém, tak vypadali tak dost vyčerpaně, řekneme, kultivovaně. No a tenhle okamžik nám tady umělec i znázorňuje. Takže není to taková čistá kritika jenom prostě nějakých špatných opilých duchovních, ale v podstatě toho celého zvyku, který teda byl dost obtížný i pro řádu obyvatel. Takže my to máme tady takhle zobrazeno. Ještě bych vám tady chtěla poukázat a podotknout na tady ty dvě postavy, které se mezi sebou baví, ty mužské postavy, ty jsou trošku zamožnější, mají tady koženou obuv, mají pěkné kožené oblečení, takže tyhle ty lidi, podívejte se, už to, jak je znázorňuje, tak vypadají jako, že nejsou opilí a tady ty ostatní vedle, že ano. A je to neuvěřitelně těžký úkol pro umělce zobrazit. A obzvlášť u těch postav jako zady k nám otočené. My nevidíme v obličeji, takže nicméně už z tohohle toho, jak on je zobrazil, poznáme, že ty postavy se odlišují od těch tady ostatních postav. Jinak u obrazu Perova, jakožto žanristy, můžeme v podstatě jako hodně vyprávět a rozebírat spousta různých malých takových zvyků, protože on tam všechny ty detaily, které pozoruje v životě, pečlivě do toho obrazu vkládá. Takže tady bychom si mohli
povídat a bavit o oblečení, o chudobě, o zvících. Tady je další člověk, podívejte se, opíly se vály. No a o spoustě o staveních dřevěných, způsobech stavby samotné, o silnicích, o spoustě jako dalších tématů. Takže, což i budeme dělat během tady té přednášky, podíváme se na jiné obrazy. Ale teď bych vám chtěla trošičku nastínit právě tady tu kontinuitu, tady tu návaznost na předchozí umělecké jevy. A konkrétně zmínila bych jméno Pavla Fedotova. Tohle to je obrázek, který jsem okopírovala ze své vlastní přednášky, když jsem vykládala v minulém roce o první polovině 19. století. Takže kdybyste měli nějakou chuť, nebo kdyby z vás někdo tuto přednášku neslyšel, tak to lze najít u nás v tom seznamu přednášek a podívat se na ní. Takže je to umělec, který byl narozený o něco trošku dřív než Perov, 1815 rok narození, jo, Perov 1833 připomenu. Je to jeho vlastní podobizna, vidíme ho tady, je to se velmi taková precizně realistická kresba. Byl původně vystudovaný jako voják, odešel do služby, no a maloval díla, které se odlišovaly od těch ostatních děl akademické tradice. On teda se přikláněl k tomu žánru. Takže podíváme se na obraz z roku 1848 ze státní Tretiakovské galerie a ten obraz nese název Malerové namluvy. Tady o tomto obrazu jsem vykládala velmi podrobně, včetně rozboru jednotlivých detailů, toho díla pohoštění, některých těch kostýmů a tak dále. Takže nebudu se tady opakovat, jenom vás odkážu na ty předchozí přednášky. To i velice zajímavé povídání bych dodala. Tady jenom řeknu to, že je to klasická realistická malba, je to žánrový motiv. Děj se odehrává před námi jako v divadle. Podívejte se, my jsme jakoby jsme seděli v první řadě před divištěm. Jo. Námětem díla jsou námluvy. Tady vidíme urozeného pana v hodnosti majora. A tento člověk přišel požádat u ruku kupeckou dceru, která je ta velmi bohatá na rozdíl od tady toho uchazeče, ale není urozená. Tady vidíme vedle její rodiče. Jo. No a služebnictvo chystá k tomuhle tomu slavnostnému okamžiku pohoštění. No. Takže nás by tady v tomto zajímalo to, že umělec vybírá námět a znázorňuje tady ten námět velmi, velmi tak jako precizně. Každý detail, nic mu neujde, snaží se o každé to skličko na lustru, o každý úplně malinký prvek. V podstatě na základě toho díla taky můžeme vyprávět i celou přednášku bychom mohli tomuhle tomu dílu třeba věnovat. Jo? Takže Fedotov byl vystavován v Moskvě, tohle umělce v Moskvě na umělecké škole znali dobře a jinde v uměleckých kruzích, takže byl takovým jaksi vzorem a samozřejmě se stává i vzorem pro Perova. On v tomto navazuje na tu žánrovou malbu, ona byla tenkrát v těch 60. letech, 19. století někdy, jaksi trošičku jakoby úplně v popředí, ona teprve vznikala de facto a byla jaksi alternativou tomu akademickému umění, které už tak trochu bylo unavujícím, protože tyhle ty pořád evangelické náměty anebo mytologické náměty, historická malba a pořád se to točilo, větší obrazy a tak dále, takže tady tohle to bylo najednou pochopitelné všem a žádoucí. Vzpomeňme si i třeba žánrovou malbu 17. století, tam jsou kořeny i tady toho umění, všechno to je v návaznosti a v provaznosti. Takže tyhle ty náměty obdivovali lidi a ještě ta žánrová malba obzvlášť je spojena s vývojem společnosti a s vývojem kapitalismu, s vývojem, bych řekla, tady ty střední třídy takzvané, která najednou si mohla ty obrazy dovolit. Tyhle ty obrazy byly pochopitelné. Takže my teda půjdeme dál k dalšímu dílu od Vasilie Perova. A tohleto dílo má název Pití čaje ve vesnici Mytišči v Moskvě. Je to z roku 1862. Podívejte se, je to státní Tretiakovská galerie. A tento obraz on vytvořil na objednání města. Tady zase u tohohle obrazu se na chvilku pozastavíme a popovídáme si trošičku o zvících a o těch problémech, které umělec nám tady předkládá.
Takže pití čaje, tak to je pochopitelný. Tady vidíme pití čaje, velký samovár, jo. Vidíme tady konvičku, ve které je takzvaná ruštěná zavárka, neboli ten samotný čaj, který je zalitý horkou vodou, vroucí vodou a který je hodně silný. Ten se teda potom nalije do šálku, neboli tady v případě tady tyhle ty postavy zase dalšího kněze do podšálku. Takhle se ten čaj pil v podšálcích u té méně kultivované vrstvy obyvatel. A takže on do toho fouká a pije ho. Takže pití čaje. Vesnice Mytišče, co to je? Je to jakoby kousek od Moskvy, dnes je to na hranici, jakoby to město, které v podstatě těsně sousedí se samotným městem Moskva. Je to taková příměstská už část. A ona se nacházela na té cestě, která vedla z Moskvy do Trojice Sergievské lávry. Tady vidíme lávru. To je takový velký klášter, ano, a velmi významný. Tady se nebudu pozastavovat u tady těch samotných staveb a u historii toho klášteru, to bychom mohli někde taky ale udělat. Nicméně to je velké takové modlitební místo, svaté místo pro celou řádu lidí, takže tam se vydávali na pouť Moskvané a spousta dalších z celého Ruska lidí. Takže na cestu do té Trojické Sergievské lavry bychom projeli přes Mytiště. A Mytiště byly slavné tím, že měli vynikající vodu. Oni měli vlastní studny, vlastní vodu, úžasnou. A s problémem vody se potýkala Moskva, to jsme si ukládali v minulé přednášky. Z toho pak pramenily tyhle ty různé nemoce, takže more a tak dále. Tak tady ty Mytiště byly jako velmi slavné v tomto smyslu. No a když ta voda tam byla vynikající a ten čaj tam byl velice chutný, tak samozřejmě se ta věc rychle rozšířila a vyvinula se do takového jaksi pohostinství placeného, takže všichni, kdo se směrovali cestou z Moskvy do Lavry nebo naopak, takže anebo jenom lidi, které přijeli na nějaké obhlídky, procházky, tak ty se mohli zastavit v podstatě v každém domku, měli tady ten stoleček, měli samovár a za peníze samozřejmě každý si tady mohl dát čaj. Tak tento okamžik i vidíme tady zachycený umělcem, tady ten pop, řekneme v ruštině, neboli kněz pravoslavní tady sedí a pije čaj. Ještě další mnich tady je za ním, který taky pije čaj, podívejte se. A tady obsluhuje nějaká žena, nalívá tady mu něco a obstarává ho. No, ale vedle zároveň ho tady od pití čaje někdo narušuje. Toto je. Postavu vidíme muže, takového toho věku přes 40 přibližně let. A vedle něj takový ten chudej, úplně podle oblečení chlapeček, který má, tady podívejte se, čepici a žebráci. Takže hrubě odstrkuje žena tady postavu mužskou, a samozřejmě vyhání tady ty lidi, aby nerušili tady kněze u pití čaje. Tady zase u tohohle díla bychom mohli hodně dlouho vyprávět a o různých těch zvících a podrobnostech, protože umělec nám to tady precizně, úplně precizně znázorňuje. Takže některé si tady povíme. Vidíme tady dole takovou tašku, která patří tomu knězovi. Z ní takhle tady vykukuje lahev. Lahev vína. Takže to je takový jeden prvek, který charakterizuje tady zobrazenou postavu. Potom dál vidíme tady na tom stolečku, jo, kromě malé té konvičky, ve které je ten samotný čaj, který on si nalije pak do hrnečku, neboli spíš do toho podšálku. Vidíme tady v popředí takový modrý papír a v tom papíru jsou bílé kousky, to je cukr, který on nalámal, nebo mu nalámali, no, protože se čaj samozřejmě pije s cukrem. Takže pak ještě tady takový zajímavý detail, ručník tady vidíme. Co by tady tak dělal ručník? Tady. Takže ručník byl takovou nedílnou součástí tady pití čaje, protože čaj se pil ve velkých množstvích horkým. A když člověk ve velkém množství pije horký čaj, obzvlášť ještě za letního dne, takže se vzpotí a ten pot si může utírat ručníkem, takže ten se tam taky vždycky položil. No a potom ještě, kdybychom se s vámi podívali na ty dvě postavy vpravo, tak si uvědomíme, že tady ten muž je invalida, nemá nohu, podívejte se. No a
Invalidů se stal zřejmě v jedné z těch nějakých válek, kterým tady máme klíč na tom jeho kabátu. Tady vidíme ty medaile, které kdysi získal za své hrdinství. Jo, tam zřejmě i přišel tady, se mu stala ta nehoda, přišel mu tu nohu. Tady vidíme tyhle ty jednotlivé medaily, které vlastně najdeme tady u něj. A je to události Krymské války 1853 až 1856. Takže to byla válka taková pro Rusko, Rusko nic nezískalo a spíš ztratilo. Takže ne pozitivní, spíš negativní pro i další vývoj, složitá velmi. No a tady ten člověk, tím pádem umělec nám naznačuje, že byl účastníkem tady té války. V té válce přišel o nohu a potom samozřejmě jako byl omezen, nebo je omezen ve všech svých dalších činnostech, stal se z něj žebrak. A takových lidí skutečně v těch poválečných letech, 56 byla válka dokončena a je 62 teď, jo, kdy ten obraz vzniká. Bylo hodně na různých těch městečkách, vesnicích, na cestách a tak. Najednou tam bylo hodně lidí, které byly takhle zmrzačené tou válkou a v podstatě byly v situaci těch chudých, velmi chudých lidí, které museli žebrat. Takže na tento jev, ne na hrdinství té války, ale na tu tragédii války poukazuje tady umělec. A teď ještě vám tady řeknu něco malinko k Ajvazovskému, protože to je pořád ta naše doba. Jo? Ajvazovský to je umělec, který tady v té době taky intenzivně působí, maluje, ten bude teda ještě přes celou druhou polovinu 19. století intenzivně tvoří. A Ajvazovský je umělec úplně jiného žánru, že to jsou taková ta krajinomalba, občas i trošku salonního charakteru, je tam hodně oficiálních námětů, je to romantismus spojený s klasicismem, takže všechno tohleto ale vedle sebe takhle jako funguje, navzájem se to prolíná a navzájem tyhle ty obrazy sami sebe takhle jako ovlivňují. Takže v období Krymské války Ajvazovský se nacházel v Sevastopoli bezprostředně, i když mu bylo řečeno, že teda by měl to město opustit. No a on tam maloval, tvořil, aby povzbuzoval vojáky a dokonce tam udělal i výstavu pro vojáky, která měla nějakým způsobem je motivovat. Takže tady ta stránka prezentace, to jsem vložila taky ze svých předchozích přednášek z první poloviny 19. století, tak kdyby vás ten Ajvazovský to zajímal, tak se k tomu můžete vrátit. My se vrátíme tady zase k pití čaje ve vesnici Litišči. No a podívejte se, jestli Ajvazovský motivuje tyhle ty lidi, snaží se o to, aby oni nějakým způsobem válčili a získávali těch svých cílí. Takže tady Pirov už po válce nám znázorňuje tady ten velmi smutný pohled. Takže tak. Teď ještě, kdybychom se podívali tady do dálky, tak uvidíme tam ten pohled do hloubí těch zahrad, jsou tam domečky, jo, kouří se tam z kominu, takže tam v podstatě jsou kamna, normálně se tam taky ohřívají samováry a pije se tam všude čaj. Litišče se bylo velmi významným místem ve smyslu pitné vody, vynikající pitné vody. Tak. My půjdeme dál. Jsme tady v období, kdy umělec je na studijní cestě. Takže Pirov, jak jsem říkala, Německo, pak teda Francie, ve Francii se pozdržel, v Paříže samozřejmě, Paříž mu nabízí spousta různých náhledů, pohledu na život a on si vnímá určité věci a zůstává, podívejte se, pořád ve svých jaksi šlepejích. Takže vyhledává tedy ty různé uliční náměty, scénky a znázorňuje je tady. Takže uliční hudebník, vidíme malého chlapečka, který pochází z horní části Francie, z hor. A oni tyhle ty děti, tamto lidé často v Paříži jako hráli na nějaký hudební nástroj, aby si vydělali nějaký peníze. Tak tady je unavený a usnul. Z roku 1863 až možná 1864 je to ze státní Tretiakovské galerie, velice precizně realistické vytvořené dílo. No a tady
Flašené táška, tohle to je zase žena, která se taky živí hudbou. Podívejte se s malou holčičkou, která tady takhle spí. V podstatě umělec poukazuje na tu chudobu města, na ty sociální problémy ty společnosti. Takže my půjdeme dál. A teď jsme zase u dalšího výpravného námětu Vasilie Pirova. Dílo se nachází v Minsku, v Bělorusku. Je to fronta u bazénu, tak jsem to přiložila jakoby do češtiny, ale v podstatě se nejedná o klasický bazén v dnešním pojetí tohoto slova, ale je to spíš pumpa, jo? Pumpa, kde můžeme napumpovat, utočit vodu. Takže tady vidíme zase, co vidíme. A já vám budu teď vyprávět. Takže kde se teď nacházíme? Nacházíme se ve městě, už to není jako nějaká malá vesnice, ale město. Je to Moskva konkrétně. Podívejte se tady, to poznáme podle tady siluetu chrámu, podle zkrátka krajiny v dálce. A já vám tady přiblížím tady tu krajinu na fotce, kterou jsem ukazovala v minulé přednášce. Když jsem vyprávěla o Moskvě, schválně jsem to udělala, aby jsme potom ty náměty mohli hledat to umění. Takže tady vidíme v dálce Kreml, tady tohle to Ivan Veliký, zvonice, tady Kreml, jednotlivé věže Kremlu. A tady chrám Vasila Blaženého, neboli Pokrovský chrám. Tady takhle v těsné blízkosti, nebo on se nachází přímo na tom Rudém náměstí, tak jsme se spatřili Rudé náměstí, tady to je. Takže tenhle pohled na právě tady ten chrám vidíme i tady na tomto obrazu, tady on je. Pokrovský chrám, takže tady. Takže je to v centru Moskvy, je to bezprostředně ve 2-5 minutách od Kremlu. Takže vidíme pumpu, velká pumpa. Tyhle ty pumpy se budovaly postupně, jak jsem říkala, že s vodou byl problém, takže postupně to začali řešit. Takže po roce 1840 zhruba v Moskvě bylo zhruba tak 35 takových podobných bazénů pump. A u těchto pump lidi mohli natočit vodu. Takže v těch bohatších domech, jak postupovali, tam samozřejmě byl nějaký člověk na to určený, který přijel, normálně tu vodu tam nabral, natočil, převezl a tu vodu mohli používat a další den znovu a další den znovu. Potom ještě byl další zvyk, co se týče té vody, že v podstatě existovali lidi, které tu vodu jaksi prodávali. Oni teda přišli buď s takovým jakoby velkým s takovou velkou bednou, která byla na kolečkách a oni teda tu bednu natočili a vezli. A když přijeli někam do domu, postavili, takže už potom z ní točili jednotlivé jakoby kyble, kdokoliv potřeboval, prodávali ty kyble po jednotlivých jaksi bytech. A nebo potom i byli lidi, které tady tu vodu nevozili, ale nosili na sobě. Takže přišli, natočili a odnesli někam, dostali peníze. Takže tohle to bylo taky. No, přes den se dalo natočit samozřejmě, kolik potřebujete té vody a bylo to za nějaký poplatek. Ale potom samozřejmě byli lidi, které na to neměli. A právě na tyhle ty lidi, na ten problém poukazuje tady umělec. A tyhle ty si mohli tu vodu natočit zdarma, ale bylo to pouze v noci, těch takových nočních, pozdních, večerních nočních hodinách. A samozřejmě, jak těch lidí bylo hodně, tak museli stát velikou dlouhou frontu. I předtím ve dne tolik nemuseli stát. No, ještě dodám k otázce tady takových jako moskevských zvyků. Jeden zajímavý detail, když třeba přijel ten člověk a natočil té vody hodně do velkého kyblu a s tím potom jel dál to roznášet, rozvážet a prodávat, tak se mu občas stalo, a to byla taková oblíbená zábava těch malých jako kluků, které byli venku, někde pobíhali, tak když on zrovna tady z toho velkého kyblu odebral do menších a roznášel to po jednotlivých patrech, tak mezi tím mu vytahli tu zadku a ta voda se celá vylila na zem. Tak tyhle ty legrace byly dost rozšířené v Moskvě v 60. letech. Nicméně, co tady vidíme my? My vidíme, jak jsem říkala, v těsné blízkosti Kremlu tady pumpu a celou řadu lidí. Je teda zima, bezprostředně zima. Ty lidi nejsou dostatečně v oblečení, mají každý nějaký ten svůj kyblik, s čím přišli pro tu vodu. No a všem jim jako je chladno, vidíme tady, že
že ten chlad, vítr, jo, znázorně uměle perfektně, ten vítr, taková vánice tady je. Tady je to krásně vidět v pozadě. To, že je tady opravdu nekomfortně a hodně chladno, to poukazuje i třeba, podívejte se, svítící se v dálce v okýnku. Tam je teplo, tady je zima, takový trošku kontrast. No, takže ten námět zase je z toho realistického reálního života, který umělec obklopoval. Tak, my s vámi půjdeme dál. Ještě se podíváme na Moskvu. Jo, a zase jsme u vody a zase jsme u pokračování tady toho našeho tématu a zase jsme u pokračování tématu o utrpení těch lidí v složitém životě. Takže vidíme obraz, který se jmenuje Trojka. Trošičku to tak odkazuje, jednak trojka k těm trojkám koní. Jo? Tady nevidíme koní, vidíme lidi místo toho. Jo? To je ten smutný obsah. A pak ještě k takovému tomu tématu trojce, protože vidíme tady tři postavičky, jsou to děti. Jo? Vidíme tady dětskou práci. No a oni vezou tady i za pomoci dospělého právě takovou tu velkou nádobu s vodou. To, že to je voda, tak to pochopíme hned. Tady je vidět prostě celá řáda takových těch jako umrzlých tady sloupku. No a velmi neradostná taková krajina. Podívejte se, taková ubíhající do dálky cesta, plně zledovatela, sněhem zasypaná. No a tyhle ty děti takhle za toho nočního nebo pozdě večerního času táhnou tady tu vodu domů. Je to poměrně velký obraz, podívejte se na to, 123x167, opravdu velké dílo, takže, které nám znázorňuje tady ten smutný takový okamžik. Všem dětem je teda samozřejmě taky velká zima, to tady vidíme, a oni jsou i unavení. Ta unáva třeba obzvlášť přesně zobrazená tady na té levé postavě. No a ještě v souvislosti s tím obrazem vám povykládám i takový další smutný příběh, protože jako když umělec vymyslí obraz a když on ho teda tvoří, tak potřebuje nikoho, aby mu ty lidi pozovali a prostě najít konkrétní ty lidi, které mu budou plnit úlohu tady těch hlavních postav, které on vymyslel. Takže samozřejmě snažil se tady o to najít ty děti, což nebyl velký problém. Tady ty dvě postavy po stranách, to si Perov našel hned, rychle. A tu centrální postavu, tak s tím byl takový trošičku problém, to nějak pořád nemohl najít, takovou tu výraznou postavu, aby mu tady tu trojku doplnila. A pak najednou, když procházel se nějakým trhem, tak uviděl maminku se synem, který tak přesně odpovídal tomu těm jeho představám. Tak ji poprosil, byla to nějaká rolnice Marie, poprosil ji, jestli by teda její syn nemohl trošku zapozovat, samozřejmě za nějaké tamhle peníze. No a dosah svýho, namaloval teda z toho Vasilij se jmenoval chlapeček, namaloval z něj tyhle ty svoje přípravné práce a potom to použil pro vytvoření díla. Když dílo vytvořil, tak koupil ho Pavel Tryťakov do Tryťakovské galerie, no a v podstatě jako bylo to muzeum. No a několik let poté šel zase stejným trhem a potkal se tam s Marií. A ona se k němu hrnula, měla velkou radost a hned začala prosit, jestli by přece nemohl tu podobiznu, co tenkrát vytvořil, jeho se darovat. On se zeptal, protože Vasa zemřel. Pár let poté, co Pirov ten obraz namaloval, tak Vasa zemřel. A maminka byla úplně strašně smutná, protože zůstala úplně sama. Zemřeli i předtím ještě další děti, manžel, takže byla sama a moc se jí stýskalo. Po té rodině velmi smutný příběh. A on teda se snažil jí nějakým způsobem vysvětlit, že už jí nic dát ani nemůže, protože to dílo už vytvořil a prodal. A ona to pořád nemohla pochopit. Tak on ji vzal do Tryťakovské galerie a přivedl to. A ona, když ho tam uviděla, ten obraz na zdi, tak normálně upadla na zem a začala se modlit a začala plakat, když viděla tady toho svého syna. A on, když viděl ten smutek ženy a
ty modlitby, tak se rozhodl, že vytvořil podobí znoprovní a namaloval ho ještě jednou daroval. Tak to byl takový ten smutný příběh tady té centrální postavy, která se díky tady Vasilii Pirovovi takovým jako způsobem dochovala s tím svým příběhem. Takže ještě dodám z reálii života tehdejšího, že v 90. letech, to je pár desetiletí, poté se ten obraz byl vytvořen, ten vodovod pořád ještě byl takovou vzácností, vodovod myslím jako v jednotlivých jaksi domech, byl takovou vzácností v Moskvě a v 90. letech teda konkrétně v Moskvě, on byl zhruba asi ve 140 domech pouze. Ostatní lidi pořád používali tenhle stejný způsob dopravy vody, takže pořád to ještě jelo. Nyní se to začalo až trošičku něco později. Takže my s vámi jdeme k dalšímu smutnému námětu. Podívejte se, je to obraz s názvem Loučení. Z roku 1865 to už se Mělec nám vrátil ze svých služební cesty, ze svých studijní cesty. No, obraz se nachází jako i všechny ty, skoro všechny předchozí obrazy, co jsem teď ukazovala, ve státní Tretěkovské galerie. Pavel Tretěkov od Pirova ty věci kupoval. Takže tady vidíme taky velmi smutný příběh, ubíhající do dálky cesta. V dálce vidíme takovou jaksi vesničku, ale ta krajina je úplně prázdná, bez lidí, trošku taková filozofická a smutná. Vidíme tady rolnickou rodinu, žena zhrbená, smutná. Tady vidíme zase rakev dřevěnou, úplně jednoduchou, tu základní pro ty nejchudší vrstvy obyvatelstva. A dvě děti tady toho páru, že jo, někdejšího, takže zůstala vdova. Vidíme tady syna, ten je menší, ten nám tady usnul. A vidíme holčičku, která objímá tady tu rakev, protože ta si to uvědomuje, ta je trošičku starší a ta je taková smutná. No, vidíme tady i pejska, který v podstatě tou svojí postavou taky vyjadřuje smutek. Takže když se podíváme na ten námět v kontextu trošičku umění světového, neboli vezmeme tady i u nás, tak vidíme najednou, že ten motiv je zcela takovým jakoby typickým, jako při Kaneder, tady dole, smutná cesta, 1886, o něco malinko pozdější obraz z Národní galerie v Praze. A taky taková diagonálně ubíhající do dálky cesta, velmi takový nepříznivá krajina, nepříznivé počasí, taky úplně vylidněná krajina, taková trošku filozofická, jo, taky vidíme tady ty holé stromy bez jakýchkoliv listí. Je to takový podzim tady v tomto případě, podzim přicházející do zimy. Vidíme taky dřevěnou obyčejnou rakev a taky ženu, která je tady z toho rakvy na hřbíto. Takže tady Pirov nebyl sám, byl to takový asi trend v umění těch 60. až na ty druhé poloviny 19. století. Takže tady se na těchto obrazcích můžeme ti dobře uvědomit jako tu jednotnost toho uměleckého procesu pro celou tu evropskou část, včetně i ty ruské části. Takže. Teď zase další motiv v tvorbě Pirova. Obraz má název Utonula z roku 1867, státní Tretěkovská galerie v Moskvě. No a tady malinko vidíme jinou barevnost, ale zase ten takový smutek, ale je to něco ještě, co je nad smutkem, něco takového filozofického a zase je to uváha o tom jakoby životě rychle, jakoby ubývajícím o smutku v tom životě. Zase jsme uprostřed Moskvy, zase se nacházíme v centru, tady vidíme v dálce Kreml, zase chrám svatého Vasila Blaženého, neboli Pokrovský chrám. Jo, tohle to je zvonice Ivan Veliký, kterou jsem vám před chvilkou ukazovala na fotce, to je ona. Kdybyte se vstává sluníčko, asi tak zhruba 6 hodin ráno, protože ono tady svítí na tyhle ty zlaté kupoly Ivana Velikého. Tady krásně vidět. Takže takový ten nový den, ale podívejte se na ten smutek toho nového dne, který se právě rodí. Tady sedí člověk, taková ta stráž, který vytah nebo hlídá spíš tady tu ženu, která utonula, pravděpodobně se jedná o sebevraždu. A podívejte se na to, jak on na ní kouká. On vlastně na ní ani skoro nepouká. On tady kouří a je z té postavy znát, že on je na tyhle věci zvyklý,
že on v podstatě to pro ně taková běžná záležitost. Takže ten smutek toho života, velmi smutek velký, ta tragédie života, najednou umělcem je představena jako něco každodenního. Takže tak je to vnímáme. A kdybychom se s vámi pozastavili u toho, jak je to vytvořeno, tak tady si povšimneme jako úžasné kvality toho umělce, co do tady toho jeho umění. Takže vidíme tady tu řeku, Moskva řekla, jo, tady se odráží takový to úplně to ranní slunce, ono to ranní slunce má takový trošičku žluto-růžový nádech. Tu krajinu v podstatě osvětluje takovým velmi jemným tónem, který je typický právě pro tuhle denní dobu. Tady velmi, velmi pečlivě znázorňuje, tady vidíme krásné odrážející se ty architektonické detaily do Kremlu, takže pravůrně zvládá, co se týče toho umělecké části. Tak, teď se podíváme na další obraz, který se jmenuje Lovci na odpočinku. No a tohle to je obraz už takovej trošičku jakoby optimistický, protože už nepoukazuje na žádné tyhle ty útrapy společnosti, na žádné problémy, ale spíš na takový psychologický jaksi problém. Vidíme tady lovce, oni tady jsou tři, před námi všichni v krajině a odpočívají. Odpočívají, už tady něco ulovili, tady vidíme zvěř, vidíme tady ptaka, všechno. No a jeden z nich, trošičku starší, ten tady něco vykládá. A v té postavě vycítíme, že vykládá něco, co možná není pravdou a jako v každém případě vykládá něco, co výrazně zvětšuje. Tady je další postava, která na to kouká, poslouchá a poslouchá tak jako nevěřičně, že vlastně si ten člověk vnímá, že je tam nějaká nadsázka určitá. A potom další postava mladšího člověka, mladšího lovce, a ten, podívejte se, poslouchá, ale velmi pečlivě, úplně zabran do toho vyprávění. A ten mu věří. A tohle to je úžasné mistrovství Pirova, protože v podstatě on nám tady zobrazuje člověka, který, řekneme, že nemluví pravdu, teatrálně vykládá nějaký příběh, pak další člověk, který mu nevěří a pak ještě jeden, který mu naopak věří. A tohle to je velmi těžký úkol pro výtvarného umělce. Takže je tady spousta různých zase zajímavých detailů, precizně vytvořený obraz. Vidíme tady v podstatě celou řádu rostlínek, různých takových jako větviček, keřičku. Jo? Podívejte se, tady je pes a potom v dálce vidíme tady i kousky ty krajiny a podívejte se, jak je krásná. Tady ta krajina a jak je úžasně namalovaná. Ona totiž, tady ta krajina, i tady třeba tady ta část, kdybychom ji takhle z obrazu vystřihli jenom, třeba na fotce, tak by mohla být malým samostatným obrazem. A v tomto tady tvorba Pirova se v podstatě jakoby navazuje nebo se konfrontuje s tvorbou Savrasova, o kterém jsme vykládali teď ve přednášky zpět. Takže jdeme dál a podíváme se teď ještě jako malinko na portréty, na podobizny, které vytváří Pirov, protože je to i portretista, není to jenom umělec žánrové tvorby. A vidíme tady jedno z jeho nejlepších děl a je to portrét spisovatele Vladimíra Ivanoviče Dalia. Vidíme ho tady takhle vlevo. Jo? Kdybychom se s vámi podívali na rok, je to 1872. A dílo bylo vytvořeno na objednávku, objednal tady ty podobizny tuhle a ještě celou řádu dalších, Pavel Tretiakov, a tento objednal pro svou Tretiakovskou galerii. A teď já, než vám povím, kdo to je ten dál, tak bych ještě chtěla říct, že byl to zrovna on, tady ten člověk, tady už v názvu podobizny je uvedeno, že je spisovatel, nebyl pouze spisovatelem, byl ještě například i lékařem, a i další činnosti, ještě dalšíma věcma se zabýval. Takže on, byl to on, kdo získal od Alexandra Sergejeviče Puškina, jako vidíme tady, získal takový prsten a získal ho v podstatě v ten nejvíc tragický okamžik života Puškina, kdy Puškin umírá. Takže to já vám ještě za chvíličku všechno povím. A my se podíváme teď na autora, na chvíličku podobizny, právě uvedené tady vpravo, na autora podobizny Puškina, tyhle ty.
A zase se vrátíme k minulé přednášce, kde jsem o tom vykládala podrobně. Tam byste se mohli zase podívat, kdybyste měli chuť. Vasilij Andrejevič Tropinin, 1776 narozený, 1857 zemřel. Byl to velký umělec, který stal u zrodu Moskevského učiliště malířství. Takže my se nebudeme jeho osobnosti tady podrobně zabývat. Vidíme jenom pouze tady samotného umělce, to vlastně podobizna ze státní Třetíakovské galerie. Takže byl to on, kdo namaloval tady tuto uchvatnou podobiznu Puškina, velice jako odpovídající modelu. No a tady právě součástí podobizny, tady ta ručička, podívejte se. A tady vidíme dva prstinky, když vám to vrátím, tak je to tady. Jeden a druhý. Takže tady ten prstínek vpravo, ten se nám dochoval a právě ten zdědil po Puškinovi, po umírajícím Puškinovi Vladimír Dal. A tady ten druhý prstínek, ten se nám dochoval a oba byli jaksi talismani. Takže tady ten prstínek, který se dochoval, dnes můžeme vidět v muzeu Puškinovém v Petrohradě. Takže takhle vypadá. Je to se smaragdem, zlatý prstínek. No a já bych vám ještě dodala pár údajů tady k tomu tragickému okamžiku v životě básníka a spisovatele Puškina a k okamžiku v životě Dala. Takže Puškin, jak všichni víme, zemřel v roce 1837 a bylo to 27. ledna. To je podle starého letopočtu. A on zemřel na souboji, takže on byl smrtelně zraněn na souboji. No a když ho přivezli zraněného domů, tak samozřejmě k němu přivolali okamžitě doktory. Bylo tam několik doktorů, těch nejlepších, které tenkrát v Petrohradě vůbec byly, včetně toho, který obsluhovali carskou rodinu. Ale v podstatě bylo jasný, že ten člověk zemře, protože to zranění bylo velmi těžké, ono to bylo do břicha, takže ani ho nějakým způsobem speciálně nemohli léčit a v podstatě vystačili jenom s tím, že přikládali neustále lék jako k tomu břichu. Takže on teda trpěl. No a Dal byl člověkem, který byl, jak už jsem říkala, lékařem. K jeho osobnosti se za chvilku dostaneme. On byl lékařem. A když byl lékařem, tak on se o tom dozvěděl, taky to se dozvěděl celý Petrohrad. A on přijel na vlastní přání Puškinovi, protože se s ním předtím už znal. Podnikali i dokonce nějakou společnou cestu, vážili si navzájem jeden druhýho. Znali se samozřejmě na tom literárním jaksi poli. No, a on když přijel, tak Puškin se ho zeptal důvěrně, jestli teda bude žít nebo ne. A on mu odpověděl, že my všichni doufáme, z čehož teda básník pochopil, že šance není. A umíral on docela dlouho, to trvalo přes 40 hodin, 29. ledna ve 2 hodiny 45 minut Puškin zemřel. A předtím on teda, když už to jak si tušil, tak sundal ten svůj prsten a daroval ho Dalovi a řekl, že ať si ho veme. Dal teda protestoval a říkal, že nevezme a on mu odpověděl, že ty si ho vem, protože já už nic nenapíšu. Takže potom teda prsten zůstal u něj, no a naštěstí se zachoval a dostal se do muzea. Takže to byl takový ten smutný příběh, který jsem vám tady připravila. A my si něco malinko řekneme ještě o osobnosti zobrazeného Dala. Vidíme ho tady zase na stejné podobizně, ale už v zmenšené podobě. Takže našla jsem i takovou jednu kuriozitu, to je ikona 19. století, kde jsou zobrazení svatí Kosma a Damián. A podívejte se, mají podobu Puškina jeden a ten druhý podobu Dala. Takže to je taková kuriozita, že tyhle ty dva lidi znázornili takhle pospolu. Jinak to byl člověk, který se narodil na území dnešní Ukrajiny. Bylo to město Luhansk, tenkrát to ještě nebylo město. Takže tam se narodil. Narodil se v rodině člověka, který pocházel z Dánska, který si vzal za ženu Němku. Oba v podstatě byli spřízněni s ruskou kulturou, s Ruskem. Oba se ocitli na území Ruska ve svých předchozích jakoby životních etapách. No a
On se v té rodině narodil, jako včetně dalších dětí, studoval, otec mu teda zvolil tu cestu jaksi lékařskou, on sám se zabýval medicínou, protože považoval to za tu opravdickou profesi, ale dál vždycky měl zájem ještě o literaturu, takže to tak nějak jako i spojoval v životě, on byl i účastníkem různých válek, kdy léčil ty lidi zraněné. No a nicméně od mladých let se zajímal, jak jsem říkala, o literaturu a o slovíčka, o výklady, o pohádky, sbíral ty pohádky, sbíral folklor, vytvořil obrovské množství různých velmi přínosných vědeckých práci, sbírek. No a napsal slovník, takový ten výkladový slovník ruštiny, je to přibližně 200 tisíc slov a stalo zatím více jak 50 let práce. Takže tohle to je velmi významná osobnost jakoby v celkové ruské kultuře i v dnešní ukrajinské, to je prostě osobnost, která je velmi významná. Takže ho nám znázornil právě Pirov. A tohle to je muzeum Vladimíra Dala dnes v Luhansku. Takže tak to vypadalo to muzeum. Je to malá budova. Dá se tam dozvědět něco o té jeho osobnosti. Takže my tady za chvilku to naše povídání pro dnešek ukončíme. A ta následující přednáška za 2 týdny, ta bude pokračováním, zase ještě něco malinko rozebereme z portrétní tvorby Pirova, podíváme se třeba na podobizno Dostojevského a možná ještě něco vám vyberu. A ještě se dál budeme věnovat Ivanu Kramskému a dalším umělcům v okolí Pirova v té druhé polovině 19. století. No a potom změním téma a půjdeme zase ještě na něco jiným. Podíváme se na jiné reálie života a na jiné obrazy, kresby, možná něco z grafiky nebo z architektury. Takže já moc krát vám děkuji za pozornost. Na případné otázky nebo nějaké požadavky budu reagovat, odpovím, takže kdyby někdo z vás měl nějakou chuť se o něčem dozvědět víc, tak můžete nám napsat. Děkuji, mějte se moc hezky, shledanou.